Jsme zpátky v Mixer Show s Ančou, s Terkou. Terka se tady zahrála do kytary. Máme tady hosta kapelu Slzu a máme tady skvělou kytaru od firmy Furch. A protože tyhle ty kytary jsou skvělý, hraje na ně například Aneta Langerová, Xindl X, Albert Černý, tak my jsme si pro vás připravili soutěž. Já jsem... Máme pro vás soutěž. Ty vogo. Já jsem věděl, jak se tam schovává, stejně jsem se leknul, jak je to možný. Já jsem nevěděl, stejně jsem se leknul. Tak dobrý, ok, takže Ježišmarja. Zpátky. Rozbil se nám stoleček. Takže prosím tě, máme tady soutěž o 2000 voucher právě od firmy Furch a někdo z vás tady ten voucher může vyhrát. Pokud nám napíšete přes webový formulář na očko.tv, mimochodem prosím vás, přečtěte si někde tu otázku, protože já jsem ji teď tady vyčúrala asi pravděpodobně do té sedačky, protože jsem se tady z toho úplně složila. Je to moc hezký, děkujeme vám za tady to pěkný překvapení, kluci, jak jste na tom vy? Já si věděl, jak se tam schovává a úplně jsem viděl? Na to zapomněl. Bezvadný. Já jsem na to zapomněl a teď jsem se lek... Skutečně sva. Nebo jsem se možná spíš lek vaší reakce jako. Jo, takže vašeho, to vlastně můžeme tému. Mít, že jste se lekli. Ale mě ani nevadilo, že ten člověk z toho vylít. Mě vadilo, jak byl namalovaný prostě. Já jsem si vzal tady mrtvola a tím pádem jsem byla úplně hotová. Počkej, otázka, já ji radši řeknu ještě. Otázka zní... V jakém roce byla vystavená, postavená první kytara od této firmy Furch? Jestli to víte, tak můžete psát, jestli jste stejně vyděšený jako my, tak nedělejte vůbec nic, dejte si 5 minut a pak to napište. Prostě očko.tv, tam se dozvíte, když tak všechno ostatní, včetně toho soutěžního formuláře. No a my si dáme teda SMS-ku. Ahoj, zahrajte prosím písničku od Martina Garrixe Now That I Found You pro všechny jeho fanoušky a pro všechny, kteří se těší na pátek. Děkujeme. Tak mi posíláme písničku. Já už jsem pochopila, proč tady byl. To byl přízrak vlastně, že jo? Jsme jako přízrak. Dobrý, už jsme se z toho dostali, je to v pořádku. Částečně. Takže prosím vás, firmu Furch a její nástroje využije Vašek Plochý, který jako první odpověděl, že správná odpověď, kde byla postavená první kytara, je 1981, takže my ti gratulujeme, tady ten voucher na 2000 je tvůj, je trošku spocený, ale jinak v pohodě, myslím si, že si ho užiješ až do syta. No, to asi jo. A my už tady máme telefonát.